Vzhledem k tomu, že ústředním tématem Pygmalionu od George Bernarda Shawa je jazyk a řekněme, výuka nějakého takového správného vyjadřování, tak jazykové prostředky tohoto díla budou určitě velice zajímavé. Takže se zkusme se na to tedy podívat. A možná pokud chcete, tak si to video stopněte a přečtěte si tu ukázku, ale jenom paní, tady vystupuje zde paní Ainsford Hillová a Lisa, tak pokud si nepamatujete, kdo paní Ainsford Hillová je, tak je to matka Freddyho, který vlastně tady taky má pak jednu větu, a Clary. Je to tady ta rodina, která vystupuje na začátku hned v prvním dějství Pygmalionu, a Freddy je potom také důležitou postavou, protože se zamiluje do Lizy. No, takže pokud chcete, tak si tu ukázku přečtěte. A já už se tedy začnu věnovat teď té konkrétní tedy interpretaci. A začal bych tím, že samozřejmě, když se jedná o drama, víte, že Pygmalion je satirická komedie, tak je jasné, že to dílo postavené na dialozích a také samozřejmě scénických poznámkách, kdy tady také vidíme třeba tady veselé, nyní zcela uvolněná, otvírá Lize dveře. Takže každá divadelní hra je vlastně tedy založena na dialozích a scénických poznámkách. To je docela důležité si uvědomit. No a co je ale zajímavé na Pygmalionu, je to, že v jazyce jednotlivých postav jsou výrazné rozdíly. A to je dáno tedy tím, že jsou mezi nimi rozdíly společenské. Třeba paní Ainsford Hillová je z relativně vysoké společnosti, alespoň oproti Lize, která tedy je z té londýnské chudiny. Takže když se tady podíváte, paní Ainsford Hillová říká, chcete říci, tady je archaická koncovka i, že jo, chcete říci, že pil, a Líza na to. Pil, to mi podržte, chlastal. Takže samozřejmě v jazyce Lízy najdeme prostředky hovorové, a na tom kontrastu, řekněme, té hovorové mluvy Lízy, které zpočátku z těch, řekněme, prvních třech dějstvích, než se tedy naučíte opravdu kvalitní, když se naučí to kvalitní vyjadřování a spisovně mluvit, takže ji potom na onom večírku už ani nikdo nepozná, že pochází tedy z chudých poměrů, tak v těch prvních třech dějstvích opravdu mluví často nespisovně, nebo alespoň hovorově, a ten kontrast s tím spisovným a dokonalým vyjadřováním umožňoval Shawovi mnoho, řekněme, vytvořit mnoho komických situací. No a potom ty prostředky, které jsou hovorové a nespisovné, tak k tomu často využíval také londýnské nářečí Cockney a také občas i vulgarizmy. A když jsme se na to měli podívat konkrétně, tady to bude vidět dobře v tom odstavci, kde právě Líza má takovou promluvu, kdy ona už, to je ukázka ze třetího dějství, čili ona už jako kdyby má docela dlouhý tedy trénink od Higginse, ale když se rozvášnila, tak nedokázala tedy ty jazykové prostředky dokonale ovládat, řekněme. Takže to se projevilo samozřejmě na slovní zásobě a to je tady nádherně vidět. Žádný notorák, kvartály, když měl nabráno, a třeba tady, dokud se nezhuláká do nálady, nadsamrat, rafneo a kapka šňáby. Takže samozřejmě ve slovní zásobě se to projevuje, a pak také v koncovkách tedy ne hnedka od začátku, protože právě ona se tedy snaží tady jako kdyby mluvit spisovně a tak, ale napřed se tam začnou projevovat ty jednotlivá slova, a pak v koncovkách, když je střízlivý, to je pak celý nesvůj, takže samozřejmě i nespisovné nebo hovorové, řekně, koncovky. No a jak jsem zmínil, je to ve třetím dějství, kdy už za sebou má tedy určitý, když už za sebou má ten část toho výcviku v podstatě slovního, takže třeba tady vidíte na konci, že Líza mluví s perfektně elegantní dikcí, ale řekne do prčic. Jo, takže to samozřejmě
zase vidíme tu slovní komiku. A když jsme u toho humoru, tak stalo se to zmínit, že není vystavěn jen na jazykovém humoru, ale jsou zde i mnohé vtipné dialogy a takovým nejčastějším prostředkem, který show využívá, je ironie. Když jsme tady zaškrtli slovo doprčic, tak to je velice zajímavé tím, že vzbudilo veliký rozruch, řekněme, na premiéře londýnské, která byla v roce 1914, to je třeba si uvědomit. Ono tady v originále tady ta věta doprčic nikoliv zní not bloody likely, no, not bloody likely. A slovo bloody tedy bylo považováno za vulgarismus opravdu v té době. To překládá se často tedy jako doprčic. A i když dnes je ten význam už velmi zeslaben, to jako nikoho asi tak jako nepřekvapí, když něco takového někdo řekne. Ale v té době to opravdu vzbudilo pozdvižení a lidé často chodili na představení jenom kvůli tomu, aby si mohli poslechnout tady toto slovo. A řekněme, to použití slovo bloody v Pygmalionu pak mělo za následek, že se po mnoho dalších desetiletí používal eufemismus místo not bloody likely, jako doprčic nikoliv, tak se říkalo not Pygmalion. Not Pygmalion likely. A to už je jenom taková zajímavost.